Vítejte u dnešního videa. Dneska zkusíme jednu takovou kontroverzní věc. Zkusíme si nabrousit vrtáky flexou. Si řeknete, jako jestli nejsou normální. No, jednou na stavbě haly, jo, jsem tam zaskakoval a chlapi tam měli problém, nebylo vrtáku a na stavbě není nic jiného než flexa, že? Tam nějaká dvoukotoučová bruska nehrozí. Takže dali jsme flexu na několik palet, jeden držel flexu a já jsem brousil, takže jsem tam nabrousil asi 100 vrtáků. A chlapi byli rádi, že můžou vrtat, jo? Víte, jak to je s těma vrtákama? Prostě pokud je vrták tupý, tak nevyvrtáte nic, jo. Takže člověk si musí poradit s tím, co má zrovna po ruce. A toto je vlastně ten nejméně vhodný způsob, jo. Tady tato flexa má regulaci otáček, takže já tam mám snížené otáčky. Vidíte tady drcpásky, jo, je to připevněné ke stolu, protože nemám tady žádného pomocníka. Kdyby se nějaký pomocník našel, který by chtěl natáčet, případně stříhat, tak ho beru do party hned. Takže někdo z okolí Uherského Hradiště nebo Uherského Brodu, ať to nemá daleko. No, tak něco si k tomu řekneme. Je potřeba, mám tady hrnek s vodou, myslím, že tam bylo trochu jaru. Takže při tom broušení sledovat, jo, že se ten vrták začíná barvit, jo, od světle žluté, jo, to už je nejvyšší čas prostě ochladit ten vrták. To je jedna věc. Druhá věc je, protože jsou tady lepší možnosti než na té stavbě, tak jsem si orovnávacím kamenem orovnal ten kotouč. A tady, jak vidíte, já vám to pak přiblížím, tak tady v tomto místě se bude dát brousit, jakž tak. Jo? Je to tady ta plocha, já jsem si tady nadělal čáry fixem, protože tady už je ta výstužná tkanina, tady nám to brat nebude. Já si pak zkusím ještě udělat podbrus, jestli se mi to v této poloze podaří, protože to přes ruku, nevím, zkusíme to. Takže já to video nebudu nijak stříhat, vlastně doteď jsem žádné video nestříhal, ale chci to natočit na jedenkrát, aby bylo vidět, že jsem nevytáhl z krabice naostřený vrták a že tady blafuju nebo něco. Takže tady tyto vrtáky, jenom byl celkem problém u mě tady najít nějaké tupé, ale našli jsme, takže si to teďka ukážeme. Mám tady jenom dva kousky. Jo, tady tento flexokotouček, ten jsem zkoušel, ten vůbec nebere. Jo, není to vůbec vhodné, jo, měl by to být na HSS vrtáky, to znamená z rychlořezné oceli by měl být bílý korund. Jo. A pak si vyzkoušíme, jo, vyvrtat do trubky, když se podaří podbrus, tak by to nemělo z té trubky klouzat dolů. Takže půjdeme na to. Kdo máte sluchátka, zeslabte si sluchátka, já to nebudu nějak upravovat ten zvuk, takže bude tam nějaký hluk. A to je asi tak všechno. Jo. Ještě si ukážeme, vlastně já jsem nastínil v jednom videu, že si natočíme broušení vrtáku. Toto berte jako hec takový. Jo. Schválně, jestli někdo byl donucený z nutnosti nebo z nouze nabrousit na flexe, pomocí flexí vrtáky a jak se mu to povedlo. Každopádně budou videa o broušení vrtáku, kde bude všechno podrobně vysvětleno a ukázáno. A taky vám tam řeknu, proč vám to nejde a tak dále. Nebo já vám to řeknu zrovna, protože to neskoušíte. Jo, když chcete brousit vrták a jste začátečník, nevíte vůbec nic, to největší chyba je zapnout brusku a jít k té brusce a brousit, jo. A nevíte vůbec, co se děje. Takže jeden vrták si vzít nový, koupený, dobře naostřený, ne nějaký, jo, levný zmetek. Jo, a vy si vyzkoušíte na té stojící brusce ten úhel, jo, který, jo, u vrtáků do oceli je 118 stupňů.
Jo, to je vlastně ten úhel břitu, jo, tady tento úhel, když to natočím, jo, tady toto, jo, je úhel břitu. A ten bývá 118 stupňů. Jestli bude 110 nebo 125, je úplně jedno, ale ty úhly musí být stejné, jo. Jinak se stávají problémy, jo, že vám to nevrtá, jo, nebo že vám to vyvrtá díru mimo střed. To znamená, vy si ho rýsujete, to si taky natočíme, jo, rýsování a tady ty věci. Jo, ta díra, přestože ji máte přesně odulčíkovanou, označenou a začnete vrtat a ta díra je vedle, jo, tak to dělá vrták špatně naostřený, že každý jeden ten břit je kratší, druhý je delší, anebo ještě navíc má každý jiný úhel. Jo, ten podbrus se brousí, tady to nebudu asi ani ukazovat, on to není moc vidět, ale jdeme na to, zkusíme, jestli půjde nabrousit vrták flexou. Já tady mám hrnek na dochlazování. Já to zkusím přiblížit, aby to bylo vidět. Sám ještě nevím, jak se tady k tomu postavím. Jo, protože já tady mám... Jasně, no. To bude zajímavé, jo. To bude. Jo, já jsem tu flexu musel natočit tak, aby byla v záběru. Kdyby tu byl kameraman, ozvi se nějaký, tak si tady prostě stoupne přes rameno a máte pěkné záběry, ale tak to já musím improvizovat. Takže přiblížíme a bude hluk, takže zeslabte si zvuk, kdo máte sluchátka. Jo, já to pootočím. Tak, asi takto nějak. Není to žádná sláva. Jo, tady vidíte ty risky, co jsem si tady narýsoval. Já se musím pohybovat v této ploše. Jo, tady mě to bude brát. Jo. Tady z boku, jo, nám trčí ta sklná tkanina, ta výstuž. Tady by to nebralo, protože tak by se pálil. Jo. Takže jdeme na to. Mám tam snížené otáčky teda. Na té stavbě jsem to brousil normální flexou na plné otáčky, jo, takže taky to šlo. Jo. Prostě sledovat ten vrták, jak je modrý, to už je pozdě, to už se vám vyžíhá, ten vrták prostě neudrží ostří, bude se tupit velice rychle. Takže jedem na to. No, ještě to zastavím. Já to přiblížím k tomu, ono si myslím, že to ostří dobře. Jo, tady tento vrták je spíš rezavý, ale tady tento má úplně jiný, úplně má negativní úhel břitu. Jo, jestli to bude vidět, to netuším. Jo, že to je úplně takto, jo, úhel hřbetu, jo, je takto. To znamená, ten vrták nemůže vrtat. Jo, ukážeme si to pak zblízka. Tak, takže jdeme na to. Thank you.
ruce, já to mám takto přes ruku a vůbec na to nevidím. To trochu natočím. Flexa se mě pohybuje. Dejme tomu, není to úplně dokonalé, vám to pak ukážu zblízka. Ještě zkusím ten podbrus, to bude teda úlet, jestli to dokážu trefit ten úhel, já na to vůbec nevidím. Takže jeden vrták máme a čtvrt hodiny pryč. Věřím tomu, že někteří to přetočili a to je dobře, jako kdo by to poslouchal. Ale důvod, proč to takto natáčím v jednom kuse bez střihu, je, abych ukázal, že nekecám. Ani se to nezahřálo, jo? Chladil jsem ten vrták jenom jedenkrát. A teď zkusíme tady ten, jo, ten je prostě úplně strašný. Já ho zkusím trošku víc odebrat. A jdeme. Možná si trochu přidám otáčky, že se mi to zdá opravdu zbytečně moc, málo. On má úplně jiný úhel, jo, takže já ho budu takto postupně to je úhel jak do gumy. To jsem možná broušil já ten vrták, když mě bylo ale tak 12 roků. Ale můžu říct jako vytrvejte, to nejde hned. Jo? Co nás to učili ve škole, tak jenom jednomu klukovi šlo broušit vrtáky poměrně rychle. Mně to trvalo dlouho, fakt dlouho. A ono je taky věc, záleží, jak vám to kdo ukáže, jo? Jo, jaký úhel, proč a jak to držet, to si pak ukážeme v jiném videu.
se to začíná blížit tvaru vrtáku. Tak, to by bylo. Tak to vám to ukážu. A nevím, jestli půjde pod brus. Tento vrták, to ukážu. To se říká, že on má silný profil. Jo? Vidíte vlastně tady tu, ten střed, jak je to tady široké. Jo? Takovýto vrták by ho bez toho podbrusu vůbec nevrtal. Já teda nevím, jestli se tam dostanu s tímto kotoučem. Ne, to je zbytečné. Jo? Vlastně už tak to poznám, ještě než tu brusku pustím, že to vlastně nepůjde. Jo? Jako tak to, kdybych to dal, tak tam něco málo dokážu, ale uděláme to jinak. My si tam dáme řezací kotouč. Jo, v některém z dalších videí si všechno vysvětlíme. A já vám tam ukážu i možnosti oprav vrtáku. Vidíte, rezavé, to je flexe, když si dotáhla z kovošrotu. Tak a teďka si to zkusím přiložit. No tady už se dostanu, jo, a je potřeba dávat pozor na ruky, jo, toto opravdu může být celkem nebezpečné. Takže když to dám takto, tak se tam v pohodě dostanu. A dokážu dělat ten podbrus. Takže já si ten vrták zrovna tak nechám. A jde. Je to moc ostrý ten řezací kotouč, je moc úzký, to jde do toho materiálu. Je. Jedna strana. Já to vůbec nevidím prakticky. A teď se ukáže, jo? Já to vlastně oddálím. Tak přibližu. Tak. Je moc. Tak, jedenkrát. Výborné. Tak, co jsem tam spáchal, jo? Asi, jo. Teď si zkusíme, jestli to bude vrtat. Jo, nebych to udělal lepší, kdybych na to viděl, no. Nevadí. Tak, ukážeme si zblízka, co jsem tam napáchal.
Tak, zaostříme. Jo. Sám jsem zvědavý, až to vidím na počítači, jestli to je OK. Tak to na to vidím veliké kulové. Jo, tady je trošku grot. No, to je dobré. No, uvidíme, jestli to bude vrtat. Takže přesuneme si kamerku tady na tento svirák. Já to tady nějak nasvítím na můj pupek. Přiblížíme. A fajn, že máte trpělivost. Tak. No a dáme sem tady tu trubičku a zkusíme vrtat. Tak, tady mám silnější vrtačku. Možná by to ani nemuselo být tak hodně zblízka. Myslím, že stačí takto. Takže Hans, kontakt. Cestuje nám trošku. Takže vrtá to. Jo, tím, že je tam udělaný ten podbrus, tak ten vrták neklouže. Možná jste viděli na jiném kanále, ale tam nikdo neukázal, jak to brousí pořádně. Bylo vidět jenom brusku a člověka. Tak a teďka si zkusím tady ten větší vrták. Nebudu to převrtávat, zkusím vedle díru, jestli to půjde. Jo, takže bez odvolčíkování. Jo, když to takto děláte, jo, někdo, na té trubce, samozřejmě lepší je tam dát ten důlčík, jo, toto je jenom ukázka, že jaký to má význam, jo, dělat ten podbrus, jo, na těch vrtácích, jo, jinak já bych si tam taky udělal normálně důlek důlčíkem. Tak pojďme na to. Ta vrtačka má volnoběžku. Já tam nepoužívám ale do prdele. Já si to musím chytit. Nebo to prostě dám na tvrdo, ono si to vyvrtá samo. Jo, používám volnoběžku nebo tu momentovou spojku, jo, protože když se vám to hryzne v plechu, nezlámete vrták, jo. Ono u každé jako vrtáčky je poloha vrtání, jo. Teď jsem to dal na to vrtání, protože se aktivovala ta spojka, jo. Takže jo, vrtá to, no. Vrtá to. Takže broušení flexou. Jo. Když nic jiného po ruce není, tak to tak je, no. Takže kamerku natočíme na místo. Děkuji vám, co jste vydrželi. Příště budou další zajímavé témata. To bylo takové trošku kontroverzní. Já můžu ukázat ještě, jak to vypadá. Ty vrtáky po dvou dírách, to je nic. Jo. Ty jsou jak nové, netknuté. Tady mě drží šponka, jak to tady čistím. Vlastně bez namazání to v pohodě fungovalo.
Ale kdybych na to viděl, kdybych to měl líp na očích, tu flexu, ale kvůli tomu, abych mohl natočit záběr, tak jsem tu flexu musel dát takto. Jo? Nic jiného mě nenapadlo. Takže jo, mějte se fajn a zkoušejte ty vrtáky brousit, protože jedině tak se to naučíte. Jo, nový vrták, máte dvoukotoučovou brusku, toto je jakože stolek té brusky, tady je kotouč. Jo, brousí se, tady jsem brousil z boku, jo, to na té flexe nějak jinak nejde, jo. Ale když máte normálně kotouč a jako demonstraci vezmu tady to víčko z čerpadla, jo, a máte dvoukotoučovou brusku, brousí se obvodem kotouče. Samozřejmě jde to brousit i z boku, jo, ale brousí se obvodem kotouče a vy si přiložíte k tomu kotouči, tak aby vám to neprosvítalo, přiložíte si k tomu ten vrták, já to přiblížím, abyste něco viděli, že tady to mám více ne. Tak. Posunu víc sem a ono mě tady stíní záběr. No, taky to není nic moc. Jo, to je právě to, že by to chtělo, aby to někdo zabíral. Takže hlaste se. Jo, vy si přiložíte nový vrták, správně naostřený a dáte si ho tak, aby se vám ten úhel břitu, jo, byl rovnoběžný s tím obvodem kotouče. Jo, kotouč nejlíp porovnat a brousit na něm jenom vrtáky, ne tam prostě zavalit roxor a zničit si vlastně ten orovnaný kotouč. Jo, vy si to tam přiložíte a jako pomůcku si můžete udělat rysku na tom stolku, jo, teď je to vidět. Jo, a už vezmete ten vrták, který je otupený a vždycky ho musíte přikládat tak, aby tady tato ploška svírala pravý úhel s kotoučem. Prostě byla vždycky takto. Jo? Začíná se zhruba, záleží taky, jaký je průměr kotouče. Jo? To si musíte natrénovat. Jo? Ale vždycky takto. Proti, vlastně kotouč se nám točí takto, proti ostří. To má dva důvody. Jeden je, nevytváří se vám otřep na tom břitu a druhý, to teplo odchází dál. Jo? To znamená, ten břit se vám mnohem méně zahřívá. Jo? A vy prostě brousíte tímto způsobem, že vlastně držíte ten vrták a tou rukou jdete jenom nahoru. Viděli jste to i u té flexi. Jo? Otočím druhou stranu, jo, a sleduju tu teplotu, jo, a vlastně to, když mám holé ruce, tak to cítím, že ten vrták je teplý, tak schladit, jo, a takto a nahoru. A pak se podívám, jestli ty břity jsou oba stejné. Když je jeden delší, tak znovu přiložím, jo, a pomáhá mě k tomu tady ta ryska, jo, která vlastně, jo, já to nemusím mít na tom, ale když se dívám zhora, tak to, když se dívám očima dolů, tak vidím, že ten vrták mám rovnoběžně s tou ryskou, co je tady na tom. Jo? Takže zkoušejte brousit. Tak to je dneska všechno. A uvidíme se příště. A nezapomeňte, když se chce, tak jde všechno. Třeba nabrousit vrták na flexe. Čau.